Předtím, než začneme, chtěl bych vás poprosit o jednu malou laskavost. Moc se snažím dosáhnout hranice 1000 odběratelů, je to pro mě opravdu významné číslo. Klikněte prosím na tlačítko odebírat kanál. Je to jen jedno kliknutí, ale je to pro mě obrovská motivace k natáčení dalších videí. Moc vám děkuji. Smáli se, když vstoupila na střelnici. Ne tiše nebo za jejími zády, ale přímo na ní. Těžká žena, zahalená v zimním vybavení, která se potýkala se zapnutím své taktické vesty, přidělená jako podpora elitní jednotce na Štědrý večer. Pro ně byla jen vtip. Další váha, další riziko, ta, kterou by museli odtáhnout, kdyby se něco pokazilo. Pak selhal tréninkový alarm. Noc se proměnila v boj a nepřátelská palba prořízla sníh. Minuty později, s mrtvým rádiem a jednotkou v pasti, se z temnoty ozvala jediná puška. Jeden výstřel, čistý, bezchybný, mýtický. Sníh padal hustě přes střelnici 7 a pokrýval zemi bílým tichem. 24. prosince. Většina základen se chystala na Vánoce. Ne tady. Ne pro Delta 4. Desátnice Elena Frost si utáhla taktickou vestu, látka se jí zařezávala do boků. Už jí neseděla. Nic jí nesedělo. O 18 kg těžší než při kvalifikaci. Každá unce odhalená pod ostrými světly. Potřebuji s tím pomoct, Frostová. Hlas přišel ze zadu. Desátník Kyle Mercer. Ostrý, efektivní, elitní, všechno, co kdysi byla. Zvládnu to. Jsi si jistá? Vypadá to, že bojuješ s medvědem. Smích se rozlehl po nástupišti. 6 operátorů Delta 4 jí sledovalo, jak se potýká s vybavením, které jí kdysi připadalo jako kůže. Poručík Ryan Caldwell se opíral o stojer na zbraně, ruce založené. Velitelé opravdu hledají na dně pro podporu zpozorování. Možná je to experiment s nosností, někdo zamumlal. Testování odolnosti. Další smích. Elena nic neřekla, dopnula poslední popruh, zkontrolovala svou pistoli a sáhla po pouzdře na pušku. Její prsty se zastavily na západce. Co je uvnitř? Zeptal se Mercer. Svačiny? Pravděpodobně zbraň pro emocionální podporu, řekl Caldwell. Pouzdro bylo staré, zjízvené, zaprášené. Nikdo nevěděl, co drží. Nikdo se nestaral. Elena ho zvedla, aniž by se podívala. Váha byla povědomá i přes roky. 16 kilogramů. Věděla to, protože ji nesla přes 14 zemí, 42 operací a jedno katastrofální selhání, které ukončilo její kariéru. Frostová, prořízl Caldwell hluk. Jen pozorování. Zůstaňte vzadu. Zůstaňte potichu. Zůstaňte z cesty. Jsme v pořádku. V pořádku. Dobře. Protože pokud se to vyhrotí, nemůžeme si dovolit mrtvou váhu, která nás zpomaluje. Mrtvá váha. Ta slova klesla jako kameny. Slyšela je v různých verzích už 3 roky. Od zranění, od váhy, od lékařských omezení, která jí orazítkovala složku a přesunula ji do podpory. Mysleli si, že tam nepatří. Měli pravdu. Patřila někam lépe. Jen to musela dokázat. Nikdo na střelnici 7 nevěděl, že Elena Frostová byla kdysi nejpřesnější odstřelovačkou v operační zóně. Ne dobrá, nejlepší. Před 7 lety, než výbuch roztříštil její levé koleno a ukončil polní nasazení. Držela divizní rekord 19 potvrzených zásahů na vzdálenosti přes 1000 metrů. 3 z nich v nemožných podmínkách, písečné bouře, nulová viditelnost, pohybující se cíle. Její volací znak byl šepot, protože cíle padaly dříve, než dorazil zvuk. Nebyla jen střelec, byla duch. Duchové nepřežívají exploze nezranění. IED bylo mělké. Spoušť aktivovaná tlakovou deskou. Pohybovala se rychle, tlačila tvrdě, závodila s úsvitem na pozorovací stanoviště. Výbuch jí odhodil 6 metrů. Vzpomínala si na světlo víc než na bolest. Bílé, absolutní, sluneční. O 3 dny později rentgeny ukázaly titanové kolíky, které spojovaly její koleno. Chirurg, plukovník s laskavýma očima, řekl, že bude znovu chodit, možná běhat. Neřekl bojovat. Zdravotník ji nazval šťastnou. Šťastnou, že si zachovala nohu. Šťastnou, že bude chodit. Nechápali, že ztráta rychlosti znamenala ztrátu všeho. Pomalost znamenala zátěž. Pomalost znamenala, že platí ostatní. Pomalost znamenala, že tam nepatří.
Rehabilitace trvala 8 měsíců. Deprese trvala rok. Čekání se plížilo a pak se hromadilo. Komfortní jídlo, nečinnost, léky. Prednizolný nafukoval postavu. Anxiolytika otupovala ostří. Když mohla znovu běžet, nebyla dost rychlá. Nemohla splnit standard. Nemohla se vrátit do služby. Snažila se tvrdě. Selhala v hodnocení 4krát. Každé selhání zaznamenalo další hřebík do rakve. Její bunda byla přeřazena. Podpora, výcvik, pozorování, testování, administrativa. Uniforma bez boje. Mrtvá váha. Puška uvnitř pouzdra už nebyla standardní výzbrojí. Byla to relikvie M24S, 2TVS, kterou nesla přes Afghánistán, upravená daleko za předpisy, vyladěná na její dech, její puls, způsob, jakým interpretovala svět skrze optiku. Každá stopa měla vzpomínku. Rýha na pažbě z Kandaháru, zakázkový ručík, který přidala po noční operaci v Helmandu. Puškohled byl 2krát vylepšen, přesně nastaven na její oko. Tato zbraní rozuměla lépe než jakýkoliv člověk kdy. Velitelství nařídilo její odevzdání, když byla přeřazena. Podala formuláře, označila ji k uskladnění, pak ji o 3 dny později tiše stáhla z výzbroje. Nikdo si toho nevšiml. Nikdo se nestaral o zastaralé vybavení od odepsané operátorky. Udržovala ji bezvadně čistou, připravenou na misi. Jednou týdně ji úplně rozebrala, vyčistila každý díl, znovu ji složila ve tmě. Svalová paměť, rituál, tiché soustředění. Ne proto, že by očekávala, že ji znovu vystřelí, ale proto, že nechat jí chátrat by bylo jako kapitulace. A Elena Frostová se nikdy nenaučila vzdávat. Její byt neobsahoval žádná medaile, žádná vyznamenání, žádné fotografie z lepších dnů. Všechno to zabalila po 3. neúspěšném hodnocení. Vidět, kým byla, jen stěžovalo přijetí toho, kým je. Puška zůstala venku, vždy blízko, vždy připravená. Někteří lidé si uchovávali alba. Elena uchovávala ocel a sklo dokonalé. Byl to poslední kousek jejího bývalého života, kterého se odmítla vzdát. Briefing byl přímočarý, noční navigace východním údolím, simulovaný kontakt s nepřítelem, vrtulníkový odsun na sběrném místě Bravo. Počasí se zhoršuje, varoval operační důstojník. Viditelnost pod 50 metrů, vítr v nárazech 30 uzlů. Můžeme to odložit. Caldwell zavrtěl hlavou. Delta 4 trénuje i v horších podmínkách. Dnes večer to zvládneme. Štědrý večer. Většina jednotek stála, ale elitní týmy si nebrali dovolenou. Využívali prázdné střelnice a řídký personál. Elena naposledy zkontrolovala své vybavení. Termální optika, rádio, lékařské vybavení, pouzdro na pušku připevněné na zádech jako rakev. Mercer si všiml. Plánuješ něco střílet, Frostová? Pozorování používá optiku. To pouzdro se zdá být těžké na BEOS. Neodpověděla. Jednotka vyrazila ve 21 hodin. Sníh rychle houstl, hnán do stran větrem, který pronikal vrstvami zimního oblečení. Elena zaostávala o 20 metrů. Vyčistit její dráhu, pozorovat, hlásit, zůstat neviditelná. Koleno jí pulzovalo. Staré zranění se hádalo s novým chladem. Ignorovala to. Ve 21:47 se objevila první anomálie. Delta 4, tady pozorování, Elena vysílala. Termální zkreslení na souřadnicích November Tango 72. Caldwell odpověděl stručně. Pravděpodobně divoká zvěř, zůstaňte ve střehu. Negativní, vzorce jsou špatné, příliš uniformní mráz, nepotřebujeme analýzu, kryjte nám záda. Polkla odpověď a upravila termální optiku. Zkreslení se posunulo. Ne organické, spíše mechanické, teplo maskované, ale s chybami. Ve 22:03 se obraz z dronu ztratil. Ve 22:08 se komunikace zlomila přerušovaným šumem. Ve 22:14 Elena spatřila druhý tepelný zdroj, pak třetí. Delta 4, více kontaktů se pohybuje paralelně s naší trasou. Frostová, stačí. Toto je tréninková dráha, žádné kontakty nejsou. Ale instinkt křičel. Něco bylo špatně. První výstřel neměl být ostrý, ale zvuk byl nezaměnitelný.
Ne slepé náboje, ale hluboký, dnivý výstřel skutečné palby následovaný křikem. Kontakt, pravá formace se rozpadla. Elena si lehla na břicho. Adrenalin spálil 3 roky rzy. Další kulky. Automatická palba trhající stromy. Tohle nebyl trénink. Status Delta 4. Síť se rozpadla v chaos. Pod palbou, více nepřátel, neznámá síla, Caldwell je zraněn. Elenin mozek zrychlil. Útok na americkou tréninkovou střelnici, na Štědrý večer, buď bezohledná sebedůvěra, nebo čistá zoufalství. Skrze termální puškohled spočítala záblesky. 8 střelců minimálně, možná více. Disciplinované rozestupy, vojenské zbraně. Tohle nebyl chaos, bylo to záměrné. Velitelství, tady pozorování. Okamžitě požadujeme QRF a leteckou podporu. Delta 4 je v pasti. Negativní na leteckou podporu, počasí pod minimem. Pozemní podpora dorazí za 30 minut. 30 minut se mohlo zdát jako věčnost. Delta 4, ustupte na sběrné místo Alfa. Mercerův hlas se přes síť zlomil napětím. Nemůžeme se udržet. Ale neustupovali. Byli formováni, hnáni vpřed. Elena to okamžitě viděla. Útočníci na ně neútočili. Směřovali je do Eltvarové zóny smrti. Učebnicové. A Delta Fo do ní šla přímo. Zastavte se, vysílala Elena. Je to past, směřují vás k přepadení u Alfy. Ticho. Pak Caldwell ocekl. Zůstaňte dole a nepleťte se do toho. Nepotřebujeme vstupy od podpory. Stejně se na to dívala. Sledovala, jak postupují. Sledovala, jak šlapou přesně tam, kam řekla, že půjdou. Sledovala, jak se z obou směrů rozhořela palba. Sledovala, jak Delta 4 byla roztrhána. Křik utichl ne proto, že skončil, ale proto, že se uchýlili k zemi, uvěznění v mělké prohlubni s téměř žádným krytím. V pasti, neschopni tlačit ani táhnout zpět. Rádio se rozpadlo na úlomky. 2 zranění, málo munice. Kde je podpora? Elena byla 200 metrů zpět, odříznutá terénem, tmou a limity otisknutými v její složce. Zůstaňte vzadu, zůstaňte potichu, zůstaňte neviditelná. Mrtvá váha. Koleno jí pálilo, prsty měla omrzlé. Pouzdro na pušku jí táhlo na zádech jako zátěž. Mohla zůstat na místě, čekat na QRF, nechat to vyřešit kvalifikované operátory. Nikdo by ji nekritizoval, jen pozorování. Ne bojově kvalifikovaná, ne fyzicky způsobilá. Elena zavřela oči. Výbuch se vrátil. Bílé světlo, které ukončilo její kariéru. Bolest, která ji zbavila toho, kým byla. 3 roky strachu ze selhání, z bezužitečnosti, z toho, že se stane přesně tím, co říkali. Ale strach byl luxus. Delta 4 neměla 30 minut. Otevřela západky. M24 se vysunula jako vzpomínka na sen. Studená ocel, dokonalá rovnováha. Každá jizva vrytá do paměti. Složila ji poslepu, pracovala ve tmě. Puškohled byl zastaralý, střely byly ještě starší. Obě prošly svou oficiální životností. Obě přesně správné. Elena nabila náboj. Její dech se zpomalil. Třes v jejich rukou zmizel. Poprvé za 3 roky se cítila celistvá. 1 náboj, zašeptala do noci. 1 stačí. Najít vůdce nepřítele nevyžadovalo žádné úsilí. Byl to ten, kdo šetřil municí. Elena se dávno naučila, že vůdci nestřílí. Řídí, spravují, kontrolují. Zatímco jeho tým držel Delta 4 na místě, on zůstal 30 metrů vzadu, ukrytý za linií stromů. Termální optika zaměřovala boj. Studovala ho skrze sklo. Vyvážený postoj, vědomý pohyb. Ne milice, trénovaný, nebezpečný. Prioritní vzdálenost 847 metrů. Vítr v nárazech 25 až 35 uzlů. Většinou od východu na západ. Nepředvídatelně vířící. Viditelnost 0. Pouze termální. Teplota 19 stupňů a klesající. Tlak klesající, což znamenalo mírně vyšší let. Nebyl statický. Každých 45 sekund změnil pozici. Vyhýbal se proti palbě. Chytrý, disciplinovaný. Přesně to, co by udělala. Výstřel vyžadoval bezchybný timing, výpočet, provedení. Většina střelců by to nazvala nemožným.
Elena to nazvala rutinou. Usadila se za padlý kmen, balila s ní do stabilní opory. Její koleno křičelo, poškození chladem, napětí vrstvené dohromady. Ignorovala to. Bolest byla data, ne příkaz. Tělo mohlo protestovat, mysl zůstala jasná. Puška se cítila správně, upřímně. Pažba se usadila do jejího ramene jako návrat. Její tvář našla opotřebovanou drážku. Její prst spočíval na spoušti, čekal. Trpělivost byla polovina práce. Regulovala svůj dech. 4 sekundy nádech, držet 2. 4 sekundy výdech. Mezi nádechy, mezi údery srdce se svět sklidnil. Všechno kromě cíle se rozpustilo. Tohle bylo místo, které jí chybělo. Prostor, kde Elena Frostová zmizela a Elena nedávala smysl. 7 let stlačených do instinktu, vítr na tváři, tlak v plicích, chlad. Všechna data zpracovaná pod úrovní myšlení, svalová paměť, rozpoznávání vzorců, 10 000 výstřelů ve 100 podmínkách. Velitel se zastavil a zkontroloval si hodinky. 3 sekundy stále stačily. Její prst uvolnil napětí. Hladký tlak, žádné škublutí, žádné předvídání. Vydechla, zadržela poslední zlomek, čekala na mezeru mezi údery. Ticho. Stiskla. Zpětný ráz přišel čistý a známý. Záblesk rozkvetl a zmizel. Nemrkla. Sledovala i přes zpětný ráz. Znala výstřeliště předtím, než kulka vyletěla. Cítila to v kostech. Tepelná stopa se zhroutila. Nebyl zraněn. Dokončeno. Vzor palby se okamžitě posunul. Zmatek, rozvrat. Neslyšela rádia, ale nepotřebovala je. Jejich kontrola byla pryč. Žádný zvuk, žádná viditelná hrozba, jen absence. Elena se nezastavila, neslavila. Už se věnovala dalšímu. Cíl 2 byl jednoduchý, odhalený, zaměřený výhradně na deltu 4. Střelba zezadu nikdy ho nenapadla. Fixace na úkol. Hrubá chyba někoho, kdo měl vědět lépe. Výstřel 2. 623 metrů. Vítr se mírně uklidnil. Žádné předstřelování. Střed těla. Stiskla. Stopa klesla. Výstřel 3 se pohyboval, postupoval, střílel. Snažil se zkomplikovat výstřel. Dobrá metoda. Zbytečná. 701 metrů. Pohyblivý cíl. Sledovala rytmus. 3 kroky, výstřel. 2 kroky, výstřel. Předvídatelné. Znovu. Předstřel o 3 šířky těla. Upravit elevaci. Stiskla. Padl uprostřed kroku. Myšlení bylo nyní pryč. Jen akce. 7 let destilovaných do minut. Toto byla práce. Toto bylo to, co nemohli vzít papírováním a omezeními a nálepkami. Změřili její tělo a ignorovali její mysl. Nepřátelský element se zlomil. Ať už to byli kdokoliv, neplánovali ducha ve sněžném pádu. Někoho neviditelného, nedohledatelného, nezvratného. Stáhli se rychle, disciplinovaně. Správně se přeskupovali. Správné pohyby, příliš pomalé. Elena vystřelila ještě jednou. Nejdál. Za hranicí pohodlí. Za hranicí rozumu. 981 metrů. Vítr kvílel, sníh hustý, tma úplná, sotva tepelná stopa. Pohyboval se rychle, dobře se proplétal. Nemožné i pro ní. Přesto to vzala. Elevace na maximum. Vítr odhadnutý. Předstřel pocítil, ne vypočítaný. Tentokrát nemířila. Cítila to. Nechala své tělo vzpomenout si na 10 000 opakování. Nechala pušku stát se prodloužením záměru. Vydechla. Zadržela. Ticho mezi údery srdce. Stiskla. Puška promluvila ještě jednou. Přes zaměřovač téměř kilometr zmrzlé tmy. Tepelná stopa zaváhala, zhroutila se a už nikdy nevzrostla. Stopa zmizela. A pak nastalo ticho. Absolutní ticho. Nepřátelský element byl pryč, pohlcen nocí, jako by nikdy neexistoval. Rádio Delty 4 zapraskalo. Přerušují kontakt. Co se to sakra stalo? Elena s roztřesenýma rukama vyčistila zbraň. Ne strach, ne adrenalin, jen následky. Sestup z toho úzkého místa, kde existuje jen výstřel. Opatrně, téměř s úctou, položila pušku a čekala na pochopení,
na uvědomění. Přerostlý pozorovatel podpory, kterému se vysmáli, je právě zachránil výstřely, které považovali za nemožné. Neusmála se, necítila se vítězně, jen vyčerpaně a ospravedlněně. A konečně, po 3 dlouhých letech, se cítila opět sama sebou, když o 23 minut později dorazila rychlá reakční síla. Do té doby byli útočníci pryč, rozplynuli se v divočině jako kouř. Delta 4 byla naživu, 2 zranění, žádný kriticky. Caldwell měl čistou průstřelovou ránu v rameni. Mercer dostal střepiny, ale dýchal. Medici QRF pracovali, zatímco bezpečnost zametala perimetr. Našli 4 nepřátelská palebná postavení, všechna opuštěná. Na 3 byla krev. Někoho jsme je tvrdě zasáhli, hlásil seržant QRF. Kdo střílel? Mercer se podíval na Caldwell. Caldwell skenoval tým. Nikdo neodpověděl. Nevěděli. Velitelství, zde QRF aktuální. Všichni personál je započítán, kromě jednoho pozorovatele podpory. Frost, řekl Caldwell tiše. Elena Frostová, Overwatch. Kde 200 metrů zpět? Řekli jsme jí, aby zůstala vzadu. Našli ji o 15 minut později, seděla ve sněhu u spadlého kmene. Puška byla rozložená a zabalená, tepelný senzor vypnutý. Jen dýchala. Slečno, jste zraněná? Elena se podívala nahoru. Ne. Viděla jste, co se stalo? Máme známky přesné palby z tohoto směru. 4 potvrzené zásahy. Na chvíli se odmlčela, pak tiše promluvila. Vzala jsem ty výstřely. Voják zamrkal. Všechny. Ano, vzdálenost zhruba 6 až 900 metrů. Jeho tvář se změnila z nedůvěry na zmatek na úžas. Slečno, v těchto podmínkách je to nemožné. Elena pomalu vstala, koleno protestovalo. Ne, jen obtížné. Doprovodili ji zpět na shromaždiště, kde se léčila Delta 4. Když vešla, všechna konverzace ustala. Mercer promluvil první. Frostová, opravdu si to udělala? Setkala se s jeho očima a nic neřekla. Caldwell se posadil, rameno obvázané, tvář bledá, oči klidné. Kolik ran? 6 zásahů. 6. Ticho zaplnilo prostor. Vzdálenost. Záleží na tom? Caldwell ji dlouze pozoroval. Pak udělal něco, co za 3 roky neviděl. Vzdat se. Jeden po druhém. Delta 4 následovala, včetně zraněných, dokonce i Mercer, který se dříve smál. Stáli bez slova. Protože někdy je respekt příliš velký na slova. Debriefing trval 4 hodiny. Velitelství chtělo všechno. Vzdálenosti, volání větru, identifikace cílů. Elena odpovídala klinicky, bez barvy, bez dramatu. V 3:47 se operační důstojník opřel. Seržantko Frostová, vaše spisy uvádějí přeložení kvůli fyzickým omezením. Ano, pane. Také uvádějí divizní rekord v dálkové střelbě před zraněním. Ano, pane. Co ale nevysvětluje je, proč jste dnes večer nesla neautorizovanou zbraň. Místnost stuhla. Elena mu pohlédla do očí. M24 byla naplánována k vyřazení před 3 lety. Udržovala jsem ji pro seznámení. To není odpověď. Ne, pane, není. Studoval ji, pak se usmál. Dobře, kdybyste lhala, byl bych zklamaný. Zavřel spis. Tohle se stane dál. Zahajujeme plné vyšetřování dnešního útoku. Bude to trvat týdny. Podíval se přímo na ní. Mezitím obnovuji váš bojový status. Čeká na lékařské posouzení. Jste schválena pro polní operace. Elena zamrkala. Pane, nesplňují fyzické standardy. Standardy jsou postaveny pro typické operátory. Vy nejste typická. Vstal ze židle. Dnes večer jste zachránila 6 životů, Frostová. Udělala jste to v podmínkách, které by neměly umožňovat přesnou střelbu na vzdálenosti, které by většina střelců ani neskusila. Podal jí ruku. Vítejte zpět. Nikdo se neomlouval. Ne přímo, ne nahlas, ale během následujících 48 hodin se všechno změnilo. Mercer jí přinesl kávu, tu dobrou, z operačního centra. Caldwell se jí zeptal na názor na úpravy zbraní a skutečně poslouchal.
Zbytek delty Fo jí začal zahrnovat do plánování, ptát se na úhly, volání větru, kompenzaci driftu. Jednoho večera, 3 dny po Vánocích, Elena našla před svými kasárnami balíček. Uvnitř byl nový nosič plátů, správná velikost, správně padnoucí, špičkové vybavení. Žádná poznámka, žádné jméno, jen nášivka delta Fo našitá na rameni. Prsty sledovala stehy. Některé omluvy nepotřebují slova. Následující týden se vrátila na střelnici. Střelnice 3, dálková. Nebyla sama. Delta Fu stála a sledovala. Ukaž nám, řekl Caldwell. Elena si připravila pušku. M24, nyní oficiálně obnovená, stále upravená nad rámec předpisů. Stále synchronizovaná s jejím dýcháním. Stále dokonalá. Vystřelila 5 ran na 1000 metrů, 5 zásahů. Jak? Zeptal se Mercer. Elena se usmála, ne samolibě, jen upřímně. Praxe, trpělivost a pochopení, že váha nedefinuje schopnost. Opatrně zabalila pušku a nikdy nepředpokládejte, že tiše nemohou střílet. Caldwell se zasmál. Skutečně se zasmál. Poznamenáno. Když procházela, jeden operátor tiše promluvil. Hej, Frostová, otočila se. Díky, že se s nás nevzdala. Elena se mu podívala do očí. Neudělala jsem to pro vás. Proč tedy? Protože když jsem složila přísahu, nepřišla s váhovými limity. Na Štědrý den dorazil pozdě na střelnici 7. Vyšetřování pokračovalo. Bezpečnost byla posílena. Federální agenti se rojili, ptali se, sbírali, měřili každé pouzdro a stopu krve. Přesto velitelství autorizovalo klid na večeři. I v krizi některé tradice přežily. Jídelna měla improvizované dekorace, světelné řetězy, papírové řetězy, malý plastový stromek nakloněný u výdejní linky. Hrála směšná a dokonalá hudba z reproduktoru telefonu. Staré hymny, známé melodie, připomínky domovů daleko. Elena zpočátku seděla sama, zvykem. 3 roky neviditelnosti jí naučili vybírat si kouty, jíst rychle, nezabírat moc místa. Staré návyky přetrvávají. Pak se objevil Caldwell, tác v ruce. Rameno měl obvázané a ruku v závěsu, ale pohyboval se dostatečně snadno. Nevadí, když si sedneme? Než stačila odpovědět, celá delta Fu přitáhla židle. Mercer, tvář stále poznamenaná bojem. Specialisté Chen a Rodriguez z hlídky perimetru. Kaprál Williams, viditelně obvázaný střepinou. Dokonce i poručík Morrison z velitelství, který koordinoval QRF. Zavalili stůl, hluční a neskrývající se, zabírali místo a dělali to s ní uprostřed. Jedli v klidu, chvíli. Krůta, která pravděpodobně byla příliš dlouho zmražená, krabicové nádivka, konzervovaná brusinková omáčka, stejně vánoční večeře. Nikdo si nestěžoval. Pak si Mercer odkašlal. Dlužím ti omluvu. Elena se podívala nahoru překvapená. Už si... Ne za tu noc. Za předtím, pohlédl jí do očí. Za to, že jsem předpokládal, že jsem soudil, že jsem si myslel, že vzhled znamená schopnost. Za vtipy, za to, že jsem byl vůl. Všichni jsme byli, dodala tiše Rodriguez. A mýlili jsme se, hluboce jsme se mýlili. Elena odložila vidličku. Byla jsem těžší, byla jsem pomalejší, v tom jste se nemýlili. Ale mýlili jsme se v tom, co je důležité, řekl Caldwell, naklonil se dopředu. Rychlost není všechno, vytrvalost není všechno, sakra ani střelba není všechno. Pak co je? Nevzdávat se? Ne, když na tom záleží, ne, když jsou v sázce životy. Zvedl sklenici vody na seržantku Frostovou, která nás nesla, když jsme nemohli nést sami sebe. Celý stůl zvedl sklenice. Voda, žádný alkohol. Upřímné, střízlivé, skutečné. Něco se v Elenině hrudi uvolnilo. Ne bolest, ale úleva. Jako led praskající na jaře. Jako plné dýchání poprvé po letech. 3 roky hanby. 3 roky víry, že sem nepatří. 3 roky myšlenky, že váha definuje hodnotu. A během minut boje si vzpomněla na to, co vždy věděla. Válečníci se neměří těli, měří se vůlí. Na druhou šanci,
řekla tiše, hlasem napjatým. Napili se. Chen promluvil další. Ten výstřel na 981 metrů, spočítal jsem to. V těch podmínkách to nemělo fungovat. Jen samotná odchylka větru by vás odchýlila o 0,5 metru. Elena se slabě usmála. Balistika je důležitá, ale není to všechno. Pak co je? Důvěra ve vaši zbraň, váš trénink, sebe. A vědomí, že nemožné je někdy jen možné, které se ještě nikdo nepokusil. William se zasmál. To jsou moudra z křupavého pečiva. Možná stále pravda. Venku se opět začalo sněžit. Jemně, něžně. Násilí ze 3 nocí předtím působilo nereálně, jako jiný život. Ale obvazy byly skutečné, vyšetřování bylo skutečné. 4 nepřátelská těla vytažená ze sněhu byla velmi skutečná. Zvony kaple zvonily po celé základně. Zpožděné vánoční koledy. Upřímné a mimo plán. Někdo spustil Joy to the World. Elena se rozhlédla po stole. Muži, kteří se jí vysmívali. Muži, které zachránila. Muži, kteří ji konečně viděli bez předpokladů. Otázka. Mercer řekl. Ten poslední výstřel na 981 metrů v tom větru. Jak si to vůbec... Elena se skutečně usmála. Obchodní tajemství. No tak, řekni mi. Udělej ten výstřel a já ti to vysvětlím. Mercer se zasmál. Takže nikdy neříkej nikdy. Elena vstala, sebrala svůj tác a otočila se k odchodu. Pak se zastavila a podívala se zpět. Před 6 dny jste si mysleli, že neumím střílet. Ticho. Pak Caldwell znovu zvedl sklenici. Veselé Vánoce. Kolena jí stále bolela. Stále měla o 40 liber více než standard, stále byla oficiálně na podpoře. Ale teď s obnoveným polním povolením a čekajícím znovu zapojením se nic nezměnilo. Všechno se změnilo. Vydala se zpět do svých ubikací. Minula střelnici, kde se před lety osvědčila, a znovu před 3 nocemi. Pak minula pamětní zeď, kde byla jména padlých vytesána do kamene. Zlatem vyplněná písmena zachycovala světlo i v zimní tmě. Její jméno tam nebylo. Dnes ne. Možná nikdy, pokud jí štěstí přálo, protože přežila. Protože se přizpůsobila. Protože si pamatovala, že hodnota válečníka se nepočítá v uběhnutých mílích nebo přenesených librách. Měří se v ranách, které padnou, když nikdo jiný nemůže. V rozhodnutích, která jsou učiněna, když ostatní zamrznou. Ve stání, když svět očekává, že zůstaneš dole. Pouzdro na pušku čekalo v jejím pokoji. M24 čistila s metodickou péčí, jako to dělala 1000krát, každý pohyb záměrný, každá součástka uctívaná. Rituál byl meditací, vzpomínkou a slibem zároveň. Tato zbraň zachránila životy, nejen o Vánocích, ale pokaždé, když ji nosila. Pokaždé, když odmítla nechat jí zrezivět, pokaždé, když se rozhodla pro připravenost, když nikdo neočekával, že bude potřeba. Některé věci stojí za to udržovat, když je všichni považují za zastaralé. Zvláště tehdy. Pušku znovu složila, zamkla ji do skříňky vedle nové nosné desky s nášivkou Delta a lehla si spát. Zítra přijdou otázky, vyšetřování, rozhodnutí o tom, co bude dál. Ale dnešní noc byly Vánoce a poprvé za 3 roky se Elena Frost cítila, že sem patří. Ne proto, že ji přijali ostatní, ale proto, že přijala sama sebe. Venku se dál rozezněly zvony, sníh dál padal, svět se dál točil. Uvnitř se seržantka Elena Frost usmála a snila o dokonalých střelách v nemožných podmínkách, protože taková byla, taková vždycky byla. A žádné množství nabraných nebo schozených kil to nikdy nezmění. O 6 měsíců později byla Delta IV nasazena na tajnou misi vyžadující přesnou palebnou podporu. Briefing požadoval jednoho odstřelovače jménem. Seržantka Elena Frost si zbalila výbavu, zkontrolovala pušku a nastoupila do transportu. Mercer ji potkal při nakládce. Jsem rád, že jsi tady. Nezmeškala bych to. Myslíš, že tu 1000metrovou střelu zvládneš znovu? Elena si upravila nosnou desku. Teď perfektně seděla. Postavená pro ní přesně takovou, jaká byla. Jen jeden způsob, jak to zjistit. Letěli do tmy, do nejistoty, do okamžiku, kdy se rodí legendy. Ale Elena Frost už dokázala, co je zač. V noci, kdy se jí vysmáli.
V noci, kdy je všechny zachránila. Vánoční noc, kdy žena s nadváhou s údajně zastaralou puškou provedla 6 nemožných střel a zachránila všechny. Už se nikdy nesmáli.